Hezký a příjemný podvečer, dámy a pánové. Zdravím diváky soutěžící zde ve studiu a zdravím především vás, diváky u televizních obrazovek. Vítejte ve Hře naslepo. V této soutěži je jistá a jasná pouze jedna jediná věc. A to, že soutěžící nikdy nevědí, o jakou částku zrovna bojují. Hrají totiž naslepo. Pro vás, televizní diváky, máme připravenou už tradiční SMS soutěž. Výherce získá 3000 korun a jeho nebo její jméno budeme znát už na konci pořadu. Nuže, dámy a pánové, pojďme hrát naslepo. Vás čeká rozstřelová otázka. 4 možné odpovědi, pouze jedna z nich je správná. Nuže? Otázka zní. Kolik zlatých slavíků získal do současnosti Karel Gott? Buď za A 31, nebo za B 35, nebo za C 32, anebo za D 33. Hlasujte teď. Správná odpověď, byla to těžká otázka, je za D 33. Podívejme se na to, kdo z vás odpověděl správně. Pouze 6 z vás. A kdo byl ten nejrychlejší? Ze souboje 3 dámy a 3 pánové zešel pán číslo 3. Gratuluju. Děkuji. Chcete se nám představit, prosím? Tak jmenuji se Martin Budík, přijel jsem vlastně tady z Ostravy Poruby. Domácí? Domácí. No to budete mít fanoušku. Co děláte, Martin? Jsem student vysoké školy, tady báňské. Báňské? Co z vás bude tedy? No to přesně nevím, studuju obor komerční inženýrství v oblasti surovin, takže třeba manažer OKD nebo takový. Hledač pokladů, nová ložiska. Gratuluju. Koho jste si přivedl jako svého poradce? Přivedl jsem si Josefa, mého spolubydlícího, který mě vlastně přihlásil do této soutěže. Spolubydlícího v životě na koleji? Ne, jako mám byt vlastní, takže tam pronajímám jednu takovou cimru. Takže ještě podnikatel k tomu, už dneska. Student podnikatel. Josefe, vítejte i vy. Dobrý večer, Marku. Dobrý večer. Martine, pojďte se mnou. 50 bálek. Z nich vás čeká 5. Některé jsou dobré, některé lepší, některé horší. Víte dobře sám, ty nejhorší vám nikdo nepřeje. Uvidíme, jak budete mít šťastnou ruku. Jste připraven? Jsem připraven. Začínáme hrát naslepo. Tak, máte systém? No, tak abych začal tou 33, když už to ten Karel takhle 33, načnul. proč pak? Tak 33 slavíků, když jsem to tak pěkně typnul. Pravda! Potom 24. 24, to vám ještě nebylo, ale. To je vaší slečně? Ne, to jsem jenom tak 24. 6x4 krásně. Dobře. 36. To se rýmuje. No. 36. 6. 6. A ještě třeba 47. 47. Proč 47? Dávám na intuici. Dáte na intuici. Pojďte prosím k hracímu stolu. Uvidíme, jestli 47 bude skutečně vaše šťastné číslo. Co vás přivádí do soutěže? Tak vy určitě. Já? Jsem vás chtěl poznat už dlouho. Jste mě chtěl poznat. Takový zajímavý člověk už od pohledu. Takže jenom kvůli mě. Peníze vás nezajímají tím pádem. No to jako na druhém místě samozřejmě. To mě uklidnilo, protože peníze jsou, myslím, mnohem zajímavější. Je to tak, Josefe? Určitě, Marku. Vám nevadí, říkám Marku. Ne, nevadí, v pořádku. Když si říkáme, Josefe. Škoda, že tady nesedíte vy. Mohl jste mít na nájem třeba, že jo? Tak třeba příště se uvidíme.
Myslíte, že vám teď Martin ten nájem odpustí, když vyhraje? Uvidíme. Počkej, uvidíte. Ne? Ne. Kamarád je kamarád, ale No, já to musím taky platit. nájem je nájem. Přesně tak. Pojďme hrát. Tak, první otázka. Jaký je význam slova levitace? O kterou válku? Tak začneme od nejmenší šestky. Buď za A. Vznášení se těles. Nebo za B. Přikyvování. Nebo za C. Nesouhlas. A nebo za D. Přemýšlení. Tak jak tak přemýšlím, tak by to mělo být asi Ačko. Vznášení se těles. No asi nebo určitě. Určitě. Ukažte. Pevně sedíte. Odkoukané. Takže za A. Ano. A je to správně. Kdo napsal operu Čertova stěna? O co hrajem? Tak o 36. O 36. Dobrá. Byl to buď za A. Antonín Dvořák, nebo za B. Leoš Janáček, nebo za C. Zdeněk Fibich, a nebo za D. Bedřich Smetana. Tak teďka se přiznám, že budu tak trošku typovat, ale mám nějaké tušení, že by to mohl být Bedřich Smetana. No ten otazník pro mě tam... To není ještě dobrá odpověď. Janáček zdejší? Co? Janáček. Co? Není nám Janáček blížší Janáček tady na toho bych Moravě? spíše vylouštil, ten... Myslím, že to nenapsal právě. Dobře. Že je zdejší, takže to věděl, co napsal. Takže zkusíme to Dčko. A je to správná odpověď. Čertova stěna. Bedřich Smetana. Mimo soutěž. Věděl byste, v kterém roce ji napsal? To už by bylo na mě, moc zase takový znalec nejsem. Vy to určitě víte. No a století tam se trefíte, ne? Tak 19. No samozřejmě, přesně 1882. Ale to už nebylo předmětem otázky. Máme tady třetí otázku. Ve kterém sportu reprezentuje Českou republiku Nikola Sudová? O 47. To je ta nejšťastnější, že? To právě nevím, tu se jako... To se dozvíme. Dobře. Je to buď za A. Sjezdové lyžování, nebo za B. krasobruslení, nebo za C. akrobatické lyžování, jízda v boulích, a nebo za D. klasické lyžování. Tak s tím jménem jsem se opět nesetkal, takže... Vy jste lyžař? Ne, nejezdím na prkyně, takže lyžaře moc ne to. Snowboardák. Přesně, jo. Takže... Zkusíme to nejdelší. Cčko, akrobatické lyžování, jízda v boulích. Ty ostatní tak nějak sleduju, takže bych tam to jméno možná zaslechl, ale to Cčko asi tak by nejvíc tomu mohlo být. Správně! 40 centička je vaše. Výborně, výborně. Aspoň největší úspěch vám řeknu, byla to stříbrná medaile z mistrovství světa v roce 2005. A pojďme dále. Jak zní původní jméno Petra Bezruče? Takže o 33. O 33. No, je mi jasné, že to víte, ale pro jistotu. Je to buď za A. Antonín Zeman, nebo za B. Josef Kaván, nebo za C. Emil Frýda, a nebo za D. Vladimír Vašek. Tak pokud si to dobře pamatuju, tak by to mělo být Dčko, Vladimír Vašek. Ano, samozřejmě, ostravský bard. Vladimír Vašek, za D je správně. Tak, máme tady poslední otázku, nemusím se ptát, hrajeme o obálku číslo 24. A otázka zní, jak označujeme všeobecný růst cenové hladiny v čase? Buď za A. Apreciace, nebo za B. deflace, nebo za C. nezaměstnanost, a nebo za D. inflace. Tak já bych dal zase Dčko, inflace. Zase Dčko, inflace. A je to správná odpověď, správně.
Já vám gratuluju. Děkuji. 100% úspěšnost. To máte u zkoušek taky tak? No, Samý biče? sami asi tak bych to nechal. Samý jedničky, všechny obálky. No prosím, máme tady premianta. Na vás si budu muset dát pozor. No dobře. S jakým plánem jste šel do soutěže, Martine? Vyhrát? No, to jasný, že vyhrajete. Tady nikdo neprohrává. Tak chystám se letos na Aljašku, takže aby se mi pokryly náklady, tak nějak tak to vychází kolem těch 50 a výš. 50 a výš. A snowboardovat? A nebo s geologickým kladívkem? Pracovat, poznávat Ameriku, pracovat do rybárny, s lososama. Aha, tak dobře. Tak chcete mi to prodat v celku nebo zvlášť? Není tam třeba některá, do které byste byl zvlášť zamilovaný? Já si vzpomínám na tu 47. Máte ji uprostřed. Co byste navrhoval? Já bych navrhoval, že bych to nějak rozdělil na 3 obálky, o které byste měl zájem třeba. Dobře. No. Které to jsou? Nějaké 3 z těch 5. Mě by spíš zajímalo, které byste si chtěl nechat. Teda. Tak já bych si chtěl nechat 24, 33 a... No. A jednu mi tam ještě vyberte, ať je to zase takový... Já vám nic vybírat nebudu. Tak si vyberte vy jednu. Tak 24. Pojď z kraje. 24, to jsem říkal, že si chci nechat. Tu si chcete nechat? No ale tu my zrovna chceme koupit. No. To bude hodně drahá. Nemůžu každému ve všem vycházet vstříc. Tak dobře, tak já vám to usnadním, takže budeme se bavit o tady těch 2. No vida, vy jste nakonec dominantní člověk. 47, 36, no tak prosím. Tak... Začneme nějak zvláštna, nebo? No určitě. Tak těch 50? Dobře, slyšel jsem 5, to je dobrá cena. Eur? 5000 eur? O eura nehrajeme, to přijde. Vydržíme-li, budete se-li dívat, vážení diváci, pak vydržíme možná až do eura. Ale zatím je to za starý dobrý koruny. No já myslím, že jste to řekl správně, 5000, to na to přistupuju, to je pěkná. 5000, a kterou z těch 2 by Za obě. Za obě? Ano. To by mi pak nevyšlo na tu Aljašku právě. Jak to? No, když jsem říkal těch 50, vy mi dáváte 5 za obě, kdyby to tak pokračovalo, tak už tady mám potom 7,5 za 3. No, za to bych vám třeba dal 10 za tyhle 3. A to je pořád málo, pokud dobře počítám. Takže počítáte dobře. Musíme teda Musíte mě logicky přesvědčit, začít Martine. teda na těch 2, kdybychom to zvýšili na takových 25, 5násobkem. 36 a 47. To bych koupil špatně, Martine. To nemůžu. Takovou hodnotu to bohužel nemá. Musíte taky uvažovat třeba o tom, že byste k Josefovi ještě nějakého nocležníka přidal. Jo? Protože takhle my se nedohodneme normálně. Takže nějaký ústupek na těch 20? Na těch 20. Za ty tři, že? Ne, za ty 2. Za tyhle 2. Já mu taky usnadním. Já mám na 20 000, za 24. No ale to pořád není ta hodnota té obálky, podle mě. Ta je vlastně v podstatě teďka neprodejná. Až se zbavím tady těchhle, tak se můžeme... 24 je teď neprodejná. 24 je teď neprodejná. Že má větší cenu než 20 000. No, tak Pro vás. pro mě jo. Pro vás možná taky, když ji tak chcete. No nechcete si nechat 24? Vám říkám, že nemá tu hodnotu. Já si ji nechám. Za 24 bych vám prodal tak tu 6.